I měsíc březen 2016 přinesl do východu České metropole řadu zajímavých událostí. Například skleněný model Bílé věže opět září čistotou. Po deseti měsících od generální opravy Bílé věže ho přijel vyčistit sám autor unikátního skleněného modelu Petr Stehlík. Samotná fáze čištění trvala dva dny a k očistě se nepoužívaly žádné speciální přípravky. Autor unikátního skleněného modelu předpokládá, že se bude v dalším období toto umělecké dílo čistit jednou za pět let. O druhém březnovém víkendu proběhl již druhý ročník Velké ceny Hradce Králové v plavání. Mezinárodní plavecké závody přilákaly do východu České metropole českou plaveckou elitu i řadu skvělých závodníků ze zahraničí. V Hradci Králové proběhl další ročník veletrhu cestovního rochu Infotur a Cykloturistika. Návštěvníci všech generací měli možnost seznámit se s nabídkou cestovních kanceláří, destinačních společností, lázní, hotelů, sportovních areálů a podobně. Vystavovatelé přijeli do výchor České metropole z celé České republiky i okolních zemí. V Muzeu východních Čech převzali poslední březnový den výroční ceny osobnosti, které v loňském roce dosáhly mimořádných úspěchů ve své činnosti, a to v oblasti kulturní, sportovní a vědecké. Veřejnost vybrala také událost roku 2015. Za dlouholetý přínos městu byly též uděleny už po šesté v historii dvě ceny Primus Inter paré. Po dvou letech byla udělena opět cena doktora Františka Ulricha.